No nic, ještě se koukneme na tohle. Madeline Spreš SK. Aatrox Gnar matchup. Lilia Hecarim. Lucian Victor. Kalista Alistar na Kaisenautilus. No nevím, jestli bych chtěl hrát double AD. Do Aatrox Hecarim Kalista Alistar. To mi přijde jako docela draft div. Bot dalo tempo reset od Kalista Alistar dal tempo reset, takže budou mít Drake Window. Hecarim se tam moveuje. Do bot sideu má Drake Window. Madeline jsou behind na tempu. Tak uvidíme, jestli budou contestit draka nebo ne. Invadí jeho jungly a snaží se ho najít. Našli ho. To bylo close tohle. Teď by mohli kolaps dát celou tu dobu. To byla pozdní reakce od SK. Podle mě měli celou dobu dávat kolaps. Měli i long chase note ty cápky a dát kolaps. Proč je Kalista zase do báze? Nebo ona nebyla do báze? Byla, tak proč je znova do báze? Oni vůbec nevyužili ten slow push k ničemu. Žádným roamu, k žádnému invadu, nic. Contesti to obkrapat, nedokážou. Perma invadí Hecarima, aby nemohl vůbec farmit, což je dost dobrý. Jako využívají toho dobře ty, nebo Eloja využívá dobře Linek jako jungler, že Perma invadí toho Hecarima, když se podíváš na jeho CSD, tak je to úplně insane. Že fakt jako hodně invadí a hodně abuse ty linky. Jo, má 16 CS lead za junglera, to jsou 4 kempy. Armut je taky giga ahead. Tak tohle bylo zajímavé. Gank na botu, to je většinou čeká, jako to by měli čekat, že bude gank na botu. Hodně jako Kalistar, Alistar prostě potřebuje ganky. Ale jinak všechny linky vyhrávají od Madeline, jsou prostě lepší. Jsou lepší hráči prostě. Byl dobrý flash od Karziho a špatný flash od Kaisera. Měl flashnout stejně jako Karzi, ne Kaiser. A co oni udělali? Já tady nevidím mapu totiž. Oni ganknuli top lane s Alistarem na topu. A mezi tím Madeline získá jako startu Heralda. A normálně získají. Okej. Okay. Early game Madeline je docela sick. Hlavně z pohledu jungle, jo. Že tam je celkem jungle div. Dobře, dobře využívá toho prostě, toho svýho champa a lanery. To mi přijde, že to bylo trošku jako obvious. Nevím, no. Nevím, jako Madeline z botlinka to runuje. A možná to nebylo tak obvious, ale mně to přišlo jako obvious celkem, že prostě se je spavnutý drák, mají slow push na botu. Kalista s Alistarem, něco se asi jako bude dít kolem botu, když mají slow push s Kalista Alistarem. Asi bych netradoval HPčka za HPčka, když mají level 6 a můžou tě divenout. To bylo dobře zahrání od strýce. To zahrál dobře SK botlinka toto. Karzy teďka by měl jít zavardit. On jde zavardit, no, nevím, jako co. Za A máš, když to, co se děje teďka na botlane, jako Nautilus roamuje tady, jo, takže Karz by měl jít teďka hnedka zavardit a měl být zavardit skrz golems, ale on jde na botlane, pak tady oinkuje, pak nic nedělá a pak jde zavardit a to už je mrtvej, protože v té pozici už je Alistar. Takže to jako, za SK to zahrali dobře, ale zároveň to Karzy na intil. Protože prostě ví, že Kaiser roamuje a měl by hrát úplně jinak než hrál. Hrajou dobře do topsidy, ale Madlines. Jako do Armuta a do Eloy hrajou dobře. Teď jen jako kdyby to neranovala botlinka Madlines, tak je to preven demo. Pro Madlines v této pozici. Give up node věž, to je správný, to by měli give up node věž botlane. Správně. Tak tento na intil. Já přemýšlím, co ho vede k tomu tady engageovat. Oni vidí jenom Gnara, nikoho jiného nevidí. Aatrox je na sidelince, Hecarim tam ani není, Victor farmí. Kalista je v Africe. A cápek se tam navokuje a dá engage. Špatný timer jak svině. Tak, drak je, Herald je Madlines. Drak se spavnuje za 20 vteřin. Trade jako crossmapy a tradou se objektivy. S tím, že sideline tempo má SK. Co další objektiv? Mid turret? Top turret? Čekaj na Gnara, to se mi líbí, jak tady hrajou. Kalista Alistar na sidelince je velice powerful. Tohle je dobrý, to zahráli krásně. Vyforsovali celý move enemy týmu, ještě k tomu teleport. Myslím si, že pohodička.
jako ztratili na tom, ale myslím si, že by tak jako tak ztratili. Myslím, že tohle bylo v pohodě. Myslíš, že jsme lepší než, než Madlines? Že Hundred Thieves jsou lepší než Madlines? No, přímě nevím. Ne, myslím si. Podle mě ne. Byl by tam asi player Diffish, jakože... že ti evropští hráči jsou lepší než američtí. Bo, my bychom měli silnější botlane než, než Madlines, to určitě. Midlane by měli Madlines silnější než, než my. Toplane by měli asi silnější o něco. A jungle, vzhledem k tomu, jak hrajou ty toplaneři a midlaneři, vzhledem k tomu, jak hraje toplaner a midlaner pro junglera, tak i kdyby jungle byl horší nebo na stejno, než je closer, tak by byl mnohem lepší v té hře. Protože by byl giga ahead. Jedinou výhodu, co by jsme měli, byla bot, by byla botlane. Tak, co oni dělají? Oni dělají H1-4 hover, Gnar shiftnul stopu na midlane. Okay. Jo, shiftíky udělali. Shiftík pro... Gnar to shiftne na midlane, aby získali midturetu. Tu získají. Tohle byl krásný shift. Byl krásný shift. A ještě zůstane na midu s tím Gnárem, aby dali bot turet. To byl krásný shift tohle. Krásný makro od Madlines. Pohodičkový, pohodičkový. Aatrox dá TP na Answer. Toho zabijou. Tohle bylo krásný makro, hej. Tohle bylo výborný. Výborný makro, normálně ležit nádherný. SK to úplně nagrifovali. Proč byli všichni v topside, ty SKčka. Kuka? Oni jsou behind tempo, jak svině. A teď mi řekněte, proč jdou do topside, jakmile vemu mi dvěž. Oni jdou do topside, ten Hecarim s Alistarem a s Kalisto jdou všichni do topside. Oni si tam tři men dávají red buff. V 20. minutě potřebuješ tři lidi na red buffu, aby si mohl dát red buff. Elegigl, vole. No fuj. Jsme lepší než SK. 100 Thieves jsou lepší než SK. Než Madlines asi nejsme lepší. Náš topař je lepší. No náš topař je lepší v izolované situaci. Ale momentálně se mu nedaří. Náš topař se trošičku grifuje momentálně. Takže proto jsem řekl, že Armut je asi lepší. Momentálně. 5000 Lucian damage, ty kokot. Mára to smurfí jak blázen. Nulák jak W. Tak, jaký je tenhle round open? Jak open? Já doufám to vidět. Zas ne, zas je tam replay, vole. Ok, oni otevřou 1-3-1. A pušou obě sidelinky, protože mají tempo. Smart. Otevřít 1-3-1, protože mají tempo. Smart. Smart. Tak, Gnar získá právo na top lane, Lucian získá právo na bot lane, Gnar to zase shiftne na mid lane, oni dají draka, klasický. Nezůstane na tom mid lane, jde hnedka zpátky na top lane. Krása, klasika. Klasika. Tak, Gnar zase side lane právo, Lucian jde do top lane. Gnar by teďka mohl otevřít, nepotřebuje na mid lane Gnar, ale jde. Jde na mid lane anyway. Ne, jde na, co tam dělá? On neví kam má jít, ok. Jde na Wolfy, konečně. To je smart. On zjistil, že ho nepotřebujou. On zjistil, že ho nepotřebujou. Tím, že ho nepotřebujou, tak si šel farmit šel farmit Wolfy a teď jde na topside. Jenže tohle je chyba zase, tohle je Madlands. Eloja Kaiser, to, co dělají tady, je illegal. A to je to illegal z toho důvodu, že oni tady nemají co dělat. Tohle je jejich window, jo. Kdy... Teďka celou dobu oni mají, Madlines můžou dělat co chcou teďka celou dobu. Do botsidy. Do topsidy, když havruje Lucian, tak můžou taky, aniže Lucian pushuje. Teďka to, že Lucian je vidět na botsidě, Gnar je vidět na topsidě, instantní engage od SKček. Jako kdyby z makro hlediska tady Madlines nemají co dělat. Že to je gigagrief. Uf, a 3 killy za to a Baron, jo? Tak jsem vás vychvaloval, Mad Lions, tak jsem vás vychvaloval. A vy to takhle nagrifujete v makru. Ale bylo to krásně vidět na Gnarovi, jo, že Gnar nevěděl, co má dělat.
a v moment, kdy nevěděl, co má dělat, tak pak to po asi 10 vteřinách zjistil, co má dělat, ale pak zbytek týmu nevěděl, co má dělat. Nebo autopilotnuli do vize a brali vizi, kde neměli. Což to bylo celkem illegal. Tady forcenuli TP, to byl dobrý play. To se mi líbilo od Mad Lions. Oni prostě mají, oni mají tempo, instantně s tím tempem. Protože oni tady chcípnou, že jo? Takže budou mít, spavnou se. Mají tempo, instantně vlezou do enemy jungle. Tady hnedka insta, tam vlezou. Vyklírou celou vizi, protože ví, že oni jsou behind tempo, protože dávali barona. Trvalo jim to, než zabijou barona. A zkusí tady forcenout tu retu. I přesto, že nemají barona, většina týmu by teďka afkovala a říkala si, tyhle, musíme počkat, než nebudou mít barona, nesmíme nic dělat a podobně. Víš si, že prostě je to over, nesmíme nic dělat, musíme hrát safe. A Mad Lions udělají to, že využijou, i přesto, že mají barona, tak využijou to malinký tempo, co měli. Forcenout top side kontrolu a forcenout top turetu. Tím, že forcenou top turetu, já si to tady zapíšu. Tím forcenou TPčko od Viktora. To je fakt krása. Že jsou pořád, oni jsou pořád aktivní tým, i přesto, že enemy tým má barona, tak dívej, a teďka tady catchou Jenaxe. Nebo snaží se. Tady to Mara měl flashnout, ten to combo, ale neflashnul. Jako líbí se mi, že jsou pořád aktivní tým, víš? Že prostě dělají věci, aby forcenuli, aby získali co nejméně s tím baronem. Tady to klasicky, tady to samozřejmě na intili, protože to už dělali moc obvious, to za A, a za B Mara tady neflashnul combo, který měl flashnout. A on byl, nevermind, on byl mrtvý, anyway. Ale chápeš, jo? Že prostě jsou aktivní a i přesto, že prohrávají, tak dělají aktivně věci pro to, aby teoreticky SK nezískali co nejvíc. Tady získají draka druhýho, chápeš? To je úplně insane. Normálně, když by si Mad Lions řekli, OK, SK získali draka, nebudeme nic dělat, tak co se stane je, že SK vemou top turetu, mid turetu, bot turetu, vemou draka a mají Baron Powerplay 4000 goldů up. Teď by tady mohli ukázat Baron Powerplay goldy, kolik získali goldů z toho, z Barona, SKčka, podle mě moc ne. Podle mě získali tak 1000, 2000 možná max. Tady teda neměli defendit tohle je Gigant. Jako, hele, takhle, dělat aktivně věci a abuzovat tempo a mít powerman advantage a dělat věci, kde prostě je třeba jenom jste v pěti a enemy SKčka tam jsou ve dvou lidech, tak je to mega dobré, jo? Mega dobré, ale tohle, kde oni jsou v pěti a ty tady forceš 5v5 proti Baronovi, nebo proti týmu, který měl Barona doteď, tak to není good. A Mara zase neflashne combo. Jako když chceš hrát AD carry na midu, tak musíš být kurva dobrý, jako nesmíš dostat CC. Lucian je těžký hrát v teamfightech, nebudu jako lhát, ale prostě musíš flashovat combo od Alistara. To prostě, když to flashneš po kombu, tak už jsi mrtvej. Jo. Tady za ulti úplný hovno. Protože měl za ultit jako kdyby tímhle směrem. Místo toho, aby ultil tímhle směrem, tak má ultit tímhle směrem, aby když se hýbe navrch, tak furt může hitovat Viktora a closeovat ten gap, co má mezi Viktorem a sebou. Pak tady dostane double laser do komba a neflashne to. Flashne to pozdě. Karz je teda úplně govnu, protože behind jak svině tuhle hru. Ale chápeš. Jako... Mad Lions úplně ničili SKčka v makru. Jo, že hráli krásný early game, mid game makro, úplně krásný. Ale potom, Gnar myslil ultimátku ještě k tomu. Ale potom prostě udělali chybu, kde šli pro vizi, když byli v 1-3-1 situaci a zemřeli 4 lidi. Jo, tam měli nechat umřít jednoho cápka, tam měli třeba Eloju tam měli nechat umřít a pak se snažit defendit Barona ve čtyřech. A oni tam zemřeli ve čtyřech. Protože tam se snažili fightit fight, který nemohli fightit. Jo, jestli si pamatujete ten Baron play, kde instantně zabili Eloju, junglera Mad Lions, a oni tam dali TP s Lucianem a snažili se tam fightit. To prostě měli ho nechat umřít samotného a hrát safe.
tady jako už v této situaci je to takový jako draftiv, no. Jako nechtěl bych hrát Lucian Kai'Sa proti Aatrox Hecarim a Alistar Kalista. To je prostě docela dost unplayable, to musíš být bůh. Musíš být bůh, aby si v těch teamfightech dokázal něco udělat. Tady bude nějaký teamfightík 5v5, kde to prostě totálně přejedou, protože tady prostě nemají šanci. Jo, u Hecarim ult. V této situaci nejde nic. Všichni hrajou ten Strike Striker místo Gordrinkeru teďka. V Evropě, což mi přijde OP. Se divím, že to někdo v Americe to nehrajou lidi. Toho Strike Strikera. Přijde mi to fakt OP. Jo no, Aatrox si postaví Ninja Tabi Randuins a v ten moment je nesmrtelný. Doslova, tyhle ty dva itemy proti AD Carry jsou tak broken. Randuins a Ninja Tabi. To prostě je neskutečně OP. Teďka reálně s těmahle dvoma itemama, když neberu armor, když beru jenom ty pasivky Ninja Tabi a Randuins, tak v obě ty AD Carry dávají o 22% menší damage. O 22% menší damage. A to nepočítám armor. Jo, to jsou jenom pasivky z těch itemů. Armor bude dalších 18% třeba, takže 40% s těma dvoma itemama AD Carry dávají o 40% menší damage tomu Aatroxovi. A to je Aatrox je carryčko a ne tank, ty vole. To je prostě insane. Ale nevím no, jak chceš vyhrát team fighty. Ten Lucian musí dát 1v9. Lucian musí dát 1v9 a musí ty vole nějakým způsobem... Gnar nebo Lucian musí dát 1v9, oba dva musí dát 1v9. A Lucian musí 100% flashnout prostě jak bůh. Musí výborně flashnout... Nevím, je to hrozně těžký. Hrát teďka Lucian proti tomu. Oni to tady bejtí, to ty dělají dobře. SKčka. Bait Baron. Alistar tam dostal krásný flank. TPčko. Zase kombo od Alistara. Nemůže nic. Prostě sleduj Aatroxe. Sleduj Aatroxe, jo. Ten champ nedostává damage. Karzy ho celou dobu hituje, Lucian ho celou dobu hituje, sleduj. Nautilus ho hituje, štít za 2000 HP, protože vole Gargoyle HHXD. A prostě nedostává damage. Ne, to byl Sterak, to ani nebyl Gargoyle, to byl Sterak za 2k HP. Top laneři a jungleři jsou tak disgustingly broken, to je fuj, Texel, to je humus. To je doslova humus. Supporti, top laneři a jungleři jsou tak broken. To je šílený. Topory jsou fakt šílený. Jak jsou silný, no. Jungleři aspoň dostali teďka nerfík.